Pečeme si kůzlátko na másle a česneku. Mám tady vykoštěnou kůzlečí kýtu od švagra. Celý ten kus vážil asi kilo a půl. Maso nakrájí na větší kosky. Budeš dávat takový 3-4 na porci. Z jedné strany odsolíš a opepříš. Potom maso obrátíš. A celý proces zopakuješ. Potom přidáš jednu hlavičku prolisovaného česneku. A hezky s láskou ho masíruješ do masa. Maso přendáš do misky a zaliješ půl koskou rozpuštěného másla. Ještě to spolu všechno hezky zamíchejí a vkydní aspoň na dvě hodiny do lednice, ideálně přes noc. Druhý den to jebně do připraveného pekáče, jednu cibuli na proužky, ještě radši česnek na plátky, tymián, bobkový list a šalvěj. A hezky patláma, patláma, aby se to spouska marádilo. Decka je dvě bílýho a do trouby. Jak už víš, mám doma domácí konvekťák od Brantu. 140 stupňů plus ventilátor a 30% pára po hodince obrátit a zpátky do té parní lázně. A za hoďku 40 na 140 s 30% párou je maso fertik. Krásně zlatavý, měkonký, nevysušený. Máš chuť tam strčit do houbu a žrát to z toho pekáče. Maso jsem přikryl alobalem a ještě v troubě na 100% páru udělal braborový domácí kredliky. Z toho má člověk prostě úplně radost. Tohle jídlo ti samo řekne, že na světě je krásně. To taková prokolice nebo ovestní vločky budou držet hubu červený, bílý, masiště, šťávička, pivo a nazdar. Tak čau.